keď nemám internet, čo si tak môžete predstavovať? Takže keď som nemal internet, som bol nasratý. Žel i takový svině mezi náma jsou, což jsem já. Tak vás můžu uklidnit, že figurka vám přijde rozlámaná. Nedá se s tím nic dělat, lidi. Je to tak. Jen youtuberům nechodí rozlámaná já svině a rozlámaná svině. Jsem rád, jenom mi píšete víc a víc, že se bojíte si ji objednat, protože jsem svině. Čo no to poviem, proste... Tari. Proste, chápete, nie? Proste... Jak sa to vezme, chápete? Moon je fakt dobrý youtuber. Určite by to nerozlámal. To není šanca rozlámať. Proste Tari asi nemá mozog, normálne mu odrezali mozog, bol na amputácii, povedal, že dobrý deň, nemáte zadarmo čili papričky, potrebujem do mozgu. A oni, že seniorita, ideme na to, chápete? Vy chcete furt, aby som si zahral nejakú osu. Čo to je tá osa? To je taká mŕtkovina. Ty kokos! Tak, a ideme toto. Bože, to je taká hovadina! Dobre, no poď už, poď! Tak, fuck it, ja to serem.